Dobrý večer, já jsem Milan Šimonovský, jsem předseda Včelařského spolku pro Prahu 6 a 7. Tady jste v prostoru komunitní včelnice, je tady celoroční včelařský vzdělávání a je to plus jakoby servisní středisko pro ten spolek. Takže vlastně tady jsou dvě buňky, jedna buňka je zpracování vosku, druhá buňka je vytáčení medárna a tady ten prostor, tady večer grillujeme po 7 hodině a kecáme. Jinak sem chodí ještě děti, jsou tady exkurze, takže děti sedějí tady a povídáme si s nima, ukazujeme jim model včely nebo obrázky. A tady vlastně po tom obvodu té včelnice jsou různý typy úlů, je tam třeba košnice, ta je osazená, můžete se podívat, jestli bude někdo. Pak je tam klád, to jsou všechno věci 10. století. Nahoře na stromě máme brť. A pak jsou tu postupně ležán, optimal, langstrot, medná kráva, varé a dámský lang. To je ten prostor včelnice, plus támen na poli jsou vlastně mini plusy na chov matek a produkční včelstva, protože veškerý med, který tady vyprodukujeme, odevzdáváme k dispozici výzkumnému ústavu. Tak. Plus tam máme krásný záhon trvalek a plus tam máme vysazený stromy, protože se každý rok tady dělá kurz roubování a stromy, jako je lípa a evodie, kterou si pak jednou za rok ty lidi odebírají a můžou si to vysadit. Jo? Takže má to takovýhle rozměr a moje osobní záležitost je, že jsem získal peníze od letiště a vlastně v prostoru asi 2-3 kilometry dál je okruh rozmanitosti, to znamená, to je pro opilovače, je tam stráň opilovačů, zítky pro opilovače, ty složený kmeny pro opilovače, pak květnatá louka, která už je teď 3. nebo 4. rokem, ale ještě to pořád květnatá louka není, je to na dlouhý ten. Pak je tam úhor vlastně vytvořený jakoby polní cesta a je to okruh asi 3 kilometry dokola. Je tam výstava ze Zemědělského národního muzea, která má název Nejen opilovači, venkovní, a plus je tam remízek, kde vzniká vlastně ptačí ráj, kde budou soutěže pro děti. Už tam teď jsme vytvořili hnízdo, takový velký hnízdo, kde ty děti to budou mít jako základnu a budou chodit po tom remízku a plnit úkoly. Všechno to samozřejmě stojí peníze, takže se to buduje postupně, vždycky, když nám vyjde nějaký grant, tak můžeme budovat dál. Tak, to je k té... A samozřejmě děláme streamy. Jo, děláme streamy, děláme ty přednášky a to snad už je všechno, Honzo, ne? Já mám pocit, že už nic jiného nevymýšlíme. Dobrý, tak a teď k dnešnímu programu. My se přesuneme k produkčním včelám, kterým byly odebrány matky, aby jsme minimalizovali plod. Jinak se to samozřejmě dělá za pomoci izolátorů. Jo? Že vy vlastně dáte matku do izolátoru třeba 14 dní předtím, než to chcete ošetřit, a tím vlastně získáte jenom 2 rámky s plodem a můžete to, nemáte to tak náročný. My jsme teda koupili ten největší přístroj a protože máme těch produkčních úlů jenom 5 nebo 6 tam je, tak vlastně můžeme tam dát toho víc. Takže prosím, přesuneme se ke včelám. Rozebereme úl. Zadýmáme dýmákem, který nedýmá. Tady máme plod, zavíčkovaný. Ometeme, vidíš to?
Ometeme. Je vidět, že je snůžka. A založíme samozřejmě je dobrý si to předpřipravit, jo, ale chce se to podívat na přednášku pana profesora Vimra. My tím, že jsme nepoužili izolátory, tak tady toho plodu máme hodně. Tady dole by nic nemělo být, ale radši se přesvědčíme. Kolegové nám to v úterý předpřipravili a veškerý plod dali nahoru. Pokud nepoužíváte izolátory, tak je dobrý si ten plod připravit do horního nástavku, což tady proběhlo. Zkontrolovali jsme to. A teď vlastně ty včely zavřem, následně po ošetření je vrátíme. Včely, co jsou v koši, se můžou použít na smetenec anebo na posílení nějakého oddělku. Jo? Tady používáme tyhle dlažební kosky. Tahle dlažební koska znamená, že není tam matka, že jsou tam matečníky. Když se dlažební kosky dají takhle, tak to znamená, že je všechno v pořádku. Když se dají takhle, tak to znamená, že tam matka sice je, ale ještě neklade. Jo? Takže takhle si může člověk udělat jednoduchou. Otevřeme si Varroa kontrolér. Ten už je předehřátej a dáme tam ještě rámečky. Doplníme. Ještě poslední kontrola, aby tam nebyly včely. Asi se nic nestane, když vám tam nějaká včela zůstane, ale nemá smysl je trápit zbytečně. Připravíme si rámeček, nandáme si držák na rámeček a zapíchneme sondu. Tak, vložíme zpátky. A už jenom zavřeme. A budeme 2 hodiny 20 minut, 2 hodiny 20, říkám to správně, čekat. Samozřejmě je dobré rámečky vracet do správného úhlu. Rámečky si můžeme označit zapsáním nebo barevnýma připínáčkama nebo fixou. My jsme to vymysleli zapsáním teďkom v tuto chvíli. Teď se dostáváme k druhé části dnešního workshopu. Zapomněl jsem, prosím, říct ještě tady k tomu prostoru jednu důležitou věc. Ta myšlenka má být jako i návod pro vás, kdo se budete potom koukat, z jakéhokoliv kraje. Já si osobně myslím, že by minimálně v každém kraji měl takovýto prostor být pro včelaře. Jo? Že kde by teda získávali nějaké informace, mohli by si vytočit med a tak dále, nebo zpracovat vosk, nebo vyrábět mezistěny. Samozřejmě jsou tu i lisy na výrobu mezistěn. Tak,
teď se dostáváme k druhé části workshopu, kdy tady máme pana doktora Martina Sosnara, tady ho máme, a pan doktor vám ukáže, že za prvé, teď jsme ošetřili plod, ale zbyly vám tam včely a na těch včelách jsou dál roztoči. Takže my se teď budeme bavit o tom, jak ty roztoče z těch včel dostat. Předávám slovo. Děkuji za pozvání i za slovo. My v podstatě máme tu dvě části ohledně ošetření včel. První částí je Varroa kontroler, tam se snažíme pobít roztoče, které jsou na zavíčkovaném plodu. A protože obecně žádné léčivo se do zavíčkovaného plodu podvíčka nedostává, tak jak říkal pan Šimonovský, máme v úlech včely, kde máme takzvané foretické roztoče, to znamená ty, které po těch roztočích, po těch včelách lozí. Aby to ošetření bylo smysluplné a v podstatě jsme se zbavili všech roztočů, které ve včelstvech máme, musíme doplnit ošetření Varroa kontrolerem ještě ošetřením dospělých včel. Já budu hovořit o kyselině šťavilové ve dvou formách. Kyselina šťavilová je organická kyselina, která se ve včelařství výrazně používá. Její výhodou je, že se dá použít jednak v metodách, které si včelaři připravují, ale existují i veterinární léčivé přípravky, které jsou hotové, připravené k použití. Jeden z nich je Varomet, který v podstatě obsahuje kyselinu šťavilovou v roztoku. Další z nich je Kalistrip, který obsahuje kyselinu šťavilovou ve formě proužků. A tady tyhle proužky účinkují 6 týdnů po vložení do úlu. Takže každému, co vyhovuje, oba tyto produkty jsou připravené k použití, není třeba žádných přístrojů, nástrojů, zařízení, míchání, počítání koncentrací, ředění. Takhle, jak vypadají, tak se aplikují do úlu a my si za chvíli půjdeme ukázat, jakým způsobem je tam dáme. Na Varomet i na Kalistrip jsou v České republice dotace, takže se s nimi dají pořídit za ceny, které jsou vzhledem k účinku, který mají výhodné. Další věc, kterou jsem sebou přinesl, je test na diagnostiku včelích virů. Jmenuje se Fast Test B3T. Je na 3 včelí viry. Virus deformovaných křídel, virus pytličkovitého plodu a virus akutní paralýzy včel. My si půjdeme nazbírat včely a provedeme test a provedeme vás potom dál tím, jak budou vypadat výsledky tady na včelnici. Test je obsažen v takové krabičce a ta obsahuje zkumavku na včely, pufrovací roztok a pinzetu, kterou včely sbíráme. Test se provádí ze včel, o kterých si myslíme, že budou nejvíc nemocný. To jsou ty nejstarší. Nejstarší včely poznáme podle toho, že jsou lesklí, hladký a najdeme je nadčesně. Jsou to včely sběračky, takže včely sbíráme do této zkumavky, ze které vytáhneme píst a pinzetou, která je přiložena. Sebereme z česna 5 co nejvíc lesklých včel, zabijeme je tou pinzetou, dáme je do zkumavky. Poté se přidá pufrovací roztok, homogenáce nechá inkubovat a dále vám ukážu, jak se do něj vkládají stripy, které nám pak ukáží výskyt viru. To je všechno a teď se přesuneme k úlům, kde budeme sbírat včely. My jsme si nazbírali včely. Máme tady 6 vzorků ze 6 úlů. V každé zkumavce máme 5 včel. Na uzávěrech je tady takzvaný stlačovací píst. Tím stlačovacím pístem opakovaně zavřeme a otevřeme tady tuhle zkumavku, aby jsme ty včely uvnitř rozdrtili. V dalším kroku do toho vzorku rozdrcených včel přidáme pufrovací roztok. Ke každé zkumavce je jedna taková lahvička s růžovým nebo fialovým uzávěrem, ulomíme a celý roztok pufrovací nalejeme do lahvičky. Pak vrátíme zpátky uzávěr se stlačovacím pístem, opět to několikrát otočíme, promícháme a necháme 10 až 15 minut inkubovat. Po těch 10 až 15 minutách budeme vkládat do takto připraveného vzorku diagnostické proužky.
Že jsme správně homogenizovali směs, poznáme podle toho, že se čirý pufrovací roztok zbarví do hnědé barvy. My máme po 10 minutách inkubace připravený vzorek a ve foliovém sáčku máme 3 testy. Foliový sáček otevřeme, můžou i moji kolegové dělat to stejné, co dělám já. Vytáhneme 3 testy. Testy jsou proužky, jak kameraman poznamenal, je to stejné provedení, jako byly testy na COVID. Jeden test je na virus deformovaných křídel, druhý test je na virus pytličkovitého plodu a třetí test je na virus akutní paralýzy včel. Tyto testy mají barevné konce, za které je držíme, a tady těmito savými konci, kde jsou označeny šipky, je ponoříme do vzorku. Takže odšroubujeme vzorek a tak, jak ty testy máme, tak je dáme do zkumavky se vzorkem tak, aby savé konce byly v tekutině, v homogenátu vzorku a zároveň, aby se ty testy neslepily k sobě, aby tekutina mohla být nasávána směrem nahoru. A takhle ten test v podstatě necháme do fáze, dokud se nám neobjeví kontrolní linie na jeho horní části. My jsme otestovali 6 úlů. Tady na stole máme 6 provedených testů. Zelený test je na akutní paralýzu, žlutý je na virus deformovaných křídel a modrý je na virus pytličkovitého plodu. Tento vzorek má zobrazenou kontrolní linii, slabě fialovou, testovací linie se neobjevila, úl je zdravý. Tento vzorek je podobný. Kontrolní linii vidíme, testovací linie není pozitivní u žádného z testů. Vzorek číslo 3, opět krásně viditelná kontrolní linie, takže test proběhl v pořádku, testovací linie vidět není, takže nebyly detekovány viry. Úl číslo 5, opět krásná kontrolní linie, bez viditelné testovací linie, test proběhl v pořádku, test je negativní na viry. Stejné je to u úlu označeného Ch. A pak tady máme úl číslo 1, u kterého máme opět pěkně vidět kontrolní linii a máme zde testovací linii na proužku testujícího virus deformovaných křídel, přičemž testovací linie je barevně intenzivnější než kontrolní linie, což znamená, že je tam silná pozitivní virová nálož u úlu číslo 1. A teď dám slovo Milanovi, který vám k úlu číslo 1 něco řekne. Když jsme odebírali matky, aby jsme měli co nejméně otevřeného plodu do varroa kontroléru, tak jsem tam objevil mladušku, která měla deformované křídla. Takže jsem si řekl, že to bude úplně úžasná ukázka a pokud test vyjde, tak to bude ještě lepší. Takže test vyšel, takže domněnka byla správná. Co s takovým včelstvem? Plod by se měl zlikvidovat, ten nemá smysl ani ohřejvat, plod zlikvidovat, protože plod krmějí ty mladušky, které v sobě mají tu nálož toho viru a vy, když se to dál líhne, tak vy navyšujete zamoření toho úlu. Takže plod zlikvidovat a pokud teda máte pocit, že ty včely chcete zachránit, asi nejdrastičtější a nejúčinnější je kyselina mravenčí, kdy vlastně ty včely, které jsou poškozené tou kyselinou mravenčí, zabijete a zbyde vám teda ty, co jsou méně poškozený, ale upřímně teď se všichni kloní k tomu, že by si ty včely měly prostě usmrtit. Jo? Protože ty včely vám dokážou způsobit to, že vám vlastně umře celá včelnice. Zkrátí vám dlouhověkost a celá včelnice vám umře. Bohužel v dnešní době, ale je to na každém, každý si to musí vyzkoušet a každý se pak musí rozhodnout. Určitě to není nic pozitivního, když ty holky musíte takhle zlikvidovat. Tak, to je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. K interpretaci testů na viry. Viry se léčit sami o sobě nedají. Co nám tedy ty testy říkají? Protože viry jsou do velké míry přenášeny roztoči, tak testy vypovídají o tom, jak se nám daří nebo nedaří bojovat s roztoči. A pokud nám vyjde test na nějaký z těchto virů
silně pozitivní, je včelstvo silně oslabené a jeho životnost je otázkou. Můžeme se pokusit zlikvidovat plod a léčit kyselinou mravenčí a dál podporovat včely v rozvoji, anebo je tady druhá záležitost a to je opravdu likvidace včelstva, u kterého nám vyjde ten test silně pozitivní. Záleží také na tom, jestli ty testy děláme na letních včelách nebo na zimních včelách. Obecně, pokud byste je dělali na zimní generaci včel, to znamená, že si udělali testy třeba v září a naleznete včelstva se silnou virovou náloží, pak je velká šance, že vám zimu nepřežijí a v podstatě nemá význam se o ně dále starat a ta včelstva by měla být zlikvidována. Razance přístupu vždy záleží na každém jednotlivém včelaři, nicméně vypovídající hodnota těchto testů primárně teda říká o závažnosti onemocnění včelstev, o jejich oslabení a o tom, jak se nám daří nebo nedaří bojovat s varózou, tudíž jestli se máme zaměřit na tu varózu více u těch včelstev, které mají pozitivní testy na viry. Padla otázka, jestli ošetření včel varroa kontrolerem a doplňkové ošetření třeba organickými kyselinami nebo něčím vedené s cílem snížit úroveň varózy ve včelstvech pomáhá snížit úroveň viru, tak ano, všechna opatření zaměřená na redukci počtu roztočů ve včelstvech vedou i k redukci množství virů. Pokud už těch virů je ve včelstvech hodně, znamená to buď, že se vám něco nedaří, nebo že jste něco zanedbali, takže je třeba něco dělat. Tyto testy vám pomohou také identifikovat včelstva, ve kterých může být nějaký problém. Buď geneticky vázaný na špatný čistící půd nebo na slabou odolnost proti napadení roztoči, nebo tam může být už nějaké jiné probíhající onemocnění, nutriční nedostatek, ale identifikujete včelstva, u kterých je třeba nějaký zásah. Pro jaký se rozhodnete, už je na vás. A hlavně my si totiž jako hodně neuvědomujeme, ono se to všechno jako odvíjí k takovému tomu včelařskému, oni mi je vykradli, nebo já tady mám zlodějky, ale v podstatě, když se zamyslíš nad těma včelama, když si přečteš Otakara Brennera, že jo, tak oni ty včely jsou prostě schánčliví. A takhle to mají daný v té přírodě. Takže pokud ty včely prostě najdou nějaký úl, kde je napsaný velký neonový nápis výprodej, tak tam prostě vlítnou a ten výprodej a ty šaty a ty sukně si koupějí, že jo. A samozřejmě si sebou odnesou i ty viry, i ty roztoče a všechno. Je to přirozenost včel, jako jo, proti tomu se přece nedá vůbec bojovat, jo. Takže samozřejmě ty včelaři, který mají včely, který jako jsou vykrádaný, tak mají včely, který nepřežijou zimu. Prosím, ty včely prostě už nemají životní sílu. Ty včely ten úl vůbec nebrání, protože už vědí, že prostě tu životní sílu nemají. Jsou apatický. Děje se to taky samozřejmě se včelama, který nemají matku. Jo? A může se stát, že i ta část té nakažené populace se sebere, taky si naplní to mední volátko a letí do toho nového úlu, protože jim třeba krásně voněj, že jo, oni jsou zdraví, vymydlený, krásný, jo. A do toho cizího úlu se dostanou protože vlastně uplatějí tu stráž tím medem z toho medního volátka, jo. A to se děje každý rok, to se děje normálně, děje se to i na jaře. Na jaře taky vybírají ty včely, které jsou mrtví, že jo. A proti tomu se snad ani nedá bojovat, jako to prostě je to příroda, no. Ale ty včely, i když dělají takovýhle věci, tak přežijou, tak asi je to daný tou přírodou a ty včely přežijou, i když vyberou takovýhleho mrzáka, že jo. No. Ale pokud ty včely máš poškozený a vyberou ještě k tomu mrzáka, tak je konec, no. Prostě úl otevřít, když ho prohlížíte, musíte se koukat na ty dělnice, jak vypadají. Karelí růž
dokonce dělal to, že měl připravený foťák, všechny plásty si nafotil a potom si v klidu večer při počítači ty fotky prohlídnul. Nazvětšoval si to a viděl všechny problémy. Jo? Takže můžete i tak, nevím, jsou mezi náma včelaři, kteří to dokážou a dokážou, já to nedokážu. Jo? Jako, takhle tohleto sledovat a prohlížet. Takže je to na vás. Samozřejmě největší diagnostika je česno. To za pár měsíců poznáte, jestli ty holky jsou v pohodě nebo ne na tom česnu. Oni máte takový ten krásný pocit, že na vás pracujou. Jo? Když vidíte, že na vás pracujou, tak je všechno v pořádku. Když se tam flákají, tak buď to není snůška, anebo není něco v pořádku. Nemusí mít matku a tak. Takže ty věci, co se dějou na česně, jsou samozřejmě strašně důležitý. V tomhle úle byli klinicky nemocní včely, měli deformované křídla. Udělali jsme 3BT test na včely viry a virus deformovaných křídel tady vyšel jako velmi pozitivní. Takže je klinicky i diagnosticky potvrzená nákaza. O tom, co se dá s včelami dělat, jsme hovořili. Teď si ukážeme využití kyseliny šťavelové obecně k podletnímu léčení. Hovořili jsme o tom, že kyselina šťavelová je jednak v tekuté formě v přípravku Varomet od nás, anebo v proužcích, které se nazývají Calistrip. Je to od španělské firmy Calier a Bivitalie v České republice distribuuje. Pro podletní léčení jsou vhodné ty proužky. Obrovskou výhodou je, že oni účinkují 6 týdnů a podle posledních výzkumů v Německu i 9 týdnů. Takže výrobce doporučuje ponechat je ve včelstvech 6 týdnů, nicméně bylo prokázáno, že pokud jsou tam i 9 týdnů, pořád fungují a nedochází k poškozování včelstev. V obou přípravcích je tedy kyselina šťavelová. Tady tyhle ty proužky mají na sobě ochrannou folii. Tu ochrannou folii je před aplikací třeba sejmout z toho proužku, jinak ta ochranná folie je tam pouze proto, aby se 10 proužků, který je v balení, nelepilo na sebe. Jinak nemá jiný efekt. Proužky Calistrip mají specificky utvářenou možnost zarážky, je pro nižší rámky i pro vyšší rámky. Vy si sami nastavíte délku, kterou chcete. Tady tím zalomením té plastové části. Teď proužky Calistripu se vkládají po stranách plodu. Takže když víte, že plodiště máme tady, dáte jeden proužek před a jeden proužek za. Tak, víme, že tady je plodový, tenhle je plodový, tenhle je taky ještě plodový. Jo, máme i tady plod, všude vybíhající. A to proto, že tady taky není matka. Tady byla taky odebrána matka, protože probíhá ošetření zavíčkovaného plodu varroa kontrolerem, takže máme 4 plodové rámky. Pokud bychom ho měli dávat okolo plodiště, pak je správná pozice před a za. Tady tenhle ten umístíme. Tady na druhou stranu plodiště bychom měli vložit druhý proužek, nicméně není úplně potřeba, aby byl v kontaktu se stěnou úlu, takže ho vložíme mezi dva krajní plodové. Opět odstraníme ochrannou folii, upravíme si výšku třeba i tímto způsobem na potřebnou. Nicméně ono to udrží, důležitý je jenom, aby nespadnul dolů a on nespadne. Ještě ukážu jednu věc. Ta kyselina šťavelová je napuštěna v matrici v 6úhelníkovitých buňkách a působí kontaktně. Není to tak, že by se vypařovala a volně byla k dispozici v celém úlu. Teď jsou tady ty 2 proužky vloženy, všechny včely, které po nich budou chodit, přijdou do kontaktu s účinnou látkou, která zabíjí foretické roztoče, které se na nich vyskytují. Úl zavřeme a v podstatě ideální doba pro vkládání tady těchto proužků je po vytáčení. Teď přichází podletí, přichází poslední medobraní, odeberete medník, odeberete med, vložíte proužky a necháte je tam po celou dobu krmení až do té doby, než ho ukončíte. Protože výrobce doporučuje ponechat Calistrip v úlu 6 týdnů, nicméně my máme potvrzenou bezpečnost i účinnost až po dobu 9 týdnů. Ponecháváme je v úlech v podstatě
červenec a srpen při posledním krmení je s odstraněním krmítek. Pokud používáme stropní krmítka, odstraníme také. Ještě předtím, než je vkládáme, bychom měli vyčistit podložky, abychom viděli, jaký bude spad roztočů. Důležitá informace ještě ke kalistripu. Do úlu bez ohledu na jeho velikost se vkládají dva proužky. Jeden před plot a druhý za plot. Ať používáte umístění rámku od předu dozadu nebo zleva doprava. To je ke kalistripu všechno. Varomet. Nyní máme chvíli na to, abychom ukázali, k čemu a jak se používá varomet. Varomet je taky kyselina šťavelová. V přípravku je i kyselina mravenčí, ale ta tam nemá žádnou aktivní roli. Je tam mimo jiné spousta substancí, které jsou vlastní včelám, jako propolis, jako citronová tráva. Zlepšují adhezi přípravku na včelách, prodlužují dobu působení a zlepšují toleranci přípravku. Tak jako žádný přípravek nefunguje pod víčky. Lze použít i u zavíčkovaného plodu, ale je nutno více aplikací. Takže máme-li včelstva bez zavíčkovaného plodu, to znamená oddělky, ve kterých ještě neklade matka, nebo včelstva s matky v izolátorech, kterým neumožňujeme klást, nebo včelstva jako tohle, kterému byl odebrán zavíčkovaný plod do varroa kontroleru, tudíž tam žádný není, stačí jedna aplikace. Máme-li zavíčkovaný plod, jsou potřeba minimálně 3 aplikace a v tomto červnovém nebo červencovém období, kdy jsou včelstva v maximální síle, i 5 aplikací. Během roku máme ještě další 2 období, kdy by včely mohly být bez včel, bez zavíčkovaného plodu. A to je zimní období, kdy by matka neměla v určité fázi klást, tudíž varomet je úplně ideální pro zimní ošetření. Když poléčíte včelstva v zimě a zkontrolujete léčebný spad, velmi dobře identifikujete včelstva, které budou mít vysoký počty roztočů a tato včelstva je znovu potřeba ošetřit na jaře. Takže vám to zároveň slouží jako diagnostický nástroj k tomu, abyste vybrali včelstva, ve kterých se vám buď nedaří léčba varózy, anebo která nějakým způsobem na vaše standardní metody nereagují. A tato vybraná včelstva musíte znovu nějakým způsobem ošetřit na jaře. Buď tím poškrábete plod a znovu ošetříte varomedem, což je možnost, anebo použijete jiný způsob jejich ošetření. No a druhá varianta, nebo druhá ideální metoda, kdy jej použít, je u všech oddělků, který jste připravili, máte v nich matku, která začala klást, takže máte potvrzenou přítomnost matku, ale ještě nemáte zavíčkovaný plod. To znamená, že vždy je potřeba minimální dávka a pouze jednorázová aplikace. My si teď otevřeme tenhle úl a ukážeme, jak včely pokapávat. V tomhle úle nám zůstaly pouze 4 rámky bez plodu, protože ostatní byly odebrány do varroa kontroleru. Varomet se nicméně pokapává pouze na plodiště. Můžete ho dát, i když jste třeba vytočili med, tak před vrácením medníků můžete pokapat opět plodišťové rámky. I tato aplikace je možná. Varomet má nulové ochranné lhůty na med, takže žádná rezidua v medu nebudou. Nicméně vždy se musí dávat na včely do plodiště. Nemá význam ho dávat do medníku, protože tam žádný plod není a roztoči se také nepohybují v mednících. Takže v tomhle úle, ve kterém máme nahoře 4 rámky a dole máme nicméně plný nástavek, se takhle dostaneme krásně mezi horní loučky a kapeme varomet přímo na včely. Já ho kapu víceméně podle odhadu. Tady Milan si může přivonět, aby cítil, že je to věc, která je včelám přirozená, je z toho cítit propolis a ta citronová tráva. A já kapu varomet v ideálním případě pořád mezi horní loučky rámku na včely, ale i v dolním nástavku. Stejně to udělám tady, kam se dostanu. Tak. Teď k tomu, jak on působí. Varomet, tím, že je kapete na včely, roznáší včely v celém prostředí úlu.
To je odlišnost od kalistripu, který působí pouze v přímém kontaktu s proužkem. Varomet působí v celém prostoru úlu. Ty včely jej roznesou i po rámcích, i po stěnách toho úlu. A co se týče dávkování, na varomedu je stupnice, kalibrovaná po 15 ml. A 15 ml varomedu se dává na oddělky a na slabý včelstva, nebo v té zimě, nebo na jaře, kdy je malý počet včel ve včelstvu. Když včely rostou, zhruba je jich tam mezi 15 a 30 tisíci, dává se 30 ml, nad 30 tisíc, což znamená tahle sezóna, by se mělo dávat 45 ml. A jak jsem říkal, pokud uděláte to ošetření nebo zahájíte ošetření v červnu, v červenci, jsou potřeba minimálně 3. Zároveň sledujete léčebný spad a pokud se i po třetím ošetření objeví na podložce víc než 5 roztočů, přidáte 4. ošetření. Pokud máte opět víc než 5 roztočů, přidáte 5. V červenci, srpnu může být aplikací až 5. Jak jste viděli, tak včely tolerují varomet bez jakýchkoliv reakcí, na jaké jsme zvyklí třeba u kyseliny mravenčí, která je vnímána včelami jako velice agresivní. Nic na to neřekli. Pak je otázka ještě jedna. Často se říká, že ten varomet je pro včely jedovatý, nebo ta kyselina šťavilová jim ubližuje. Jenomže včely ho nekonzumují. Ten varomet má pH 1,5. Včely mají v oblibě sladké roztoky, jakmile ucítí cokoliv kyselého, tak se tomu vyhnou. Máme krásná videa, kdy včely běhající po plástech narazí na kapku varomedu, ochutnají a čistí si sosák, dokud se varomedu nezbaví. I pan magistr Danyhlík z Olomoucké univerzity prokázal, že když krmili včely cukerným roztokem bez kyseliny šťavilové, modře obarveným, mnašili ho následně ve vypitvaném trávicím traktu. Pokud krmili včely s cukerným roztokem, s kyselinou šťavilovou, obarveným modrým roztokem, pak trávicí trakt byl bez modré barvy. Ty včely prostě kyselé roztoky a kyselinu šťavilovou ani varomet nepřijímají. Proto i debata o případném hydroxymetylfurfuralu a jeho toxicitě pro včely je bezpředmětná, protože pokud včela varomet nepřijímá, nemůže se následně dostat ani do medu, ani do té včely. Jediné včely, které ho mohou přijmout, je při výrazném deficitu tekutin, kdy oni hledají jakoukoliv tekutinu. A ano, může poškodit staré včely, které jsou před smrtí, nicméně slábnutí včelstev ani po 7 až 9 aplikacích varomedu nebylo statisticky významné. Takže je bezpečný pro včely, pro včelaře, pro životní prostředí a jednoduše použitelný, ideálně na jaře a v zimě. Varroa kontroler vypnul, ošetření plodu teplem je hotové, takže postupně začneme vracet do správných úlů správné plásty. Samozřejmě, když se podíváme na plásty, tak za ty 2 hodiny se nám tam vylíhly krásně mladušky. Jo? Je to vidět. Jo? Na závěr ty včely, které zůstanou v Varroa kontroléru, vysajeme vysavačem a vrátíme do úlu. Máme vysavač, který používáme na roje, ty včely vůbec nepoškodí. Varroa kontroler zavřem. Plod jsme ošetřili, budeme vracet zpátky do úlu. Plod je ošetřený Varroa kontrolerem, úl je ošetřený varomedem.
Samozřejmě jsme to udělali po medobraní. Medobraní proběhlo v úterý minulý týden. Plásty jsou krásně teplé. Je vidět, že ta tepelná setrvačnost je tam obrovská. Uzavřem a budeme sledovat, co spadne na podložku. Samozřejmě vylíhnuté včely a potom budou čistit ty buňky, tak ty roztoči budou padat na podložku. Včely jsme ošetřili dvakrát. Zavíčkovaný plot varroa kontrolérem, ostatní včely v úle varomedem. Matečníky jsme vylámali, dáme si sem genetiku matku, u který je nejdůležitější mírnost. Jsme škola, kde se učí noví včelaři a hlavně sem chodí exkurze dětí. To je pro nás priorita, mírnost. Děkuji, že jste se na nás podívali. Doufám, že vám to pomůže při vašem chovu a že vám to do budoucna bude platné. Děkuji.